Až do pátého rozhodujícího zápasu ve čtvrtfinálovém kole play-off krajské ligy ledního hokeje se dostali vzájemné duely celků HC Kohouti Česká Třebová a BK Havlíčkův Brod B. V prvních dvou třetinách vidělo rekordních 851 diváků na českotřebovském zimním stadionu vyrovnaný zápas. Do třetí třetiny šli domácí Kohouti v bílém a jejich soupeři z Havlíčkova Brodu za stavu 2-2. Hosté měli navíc výhodu přesilovky. Tu také využili a po 19 sekundách se mohli radovat gólem Cejpka. Domácím tlak na hostujícího brankáře Kekulu nevycházel. Až ve 49. minutě proměnil střelu od modré domácí stehno a vyrovnal na 3-3. Horké chvilky zažili Kohouti v 50. minutě, kdy chybu domácích nedokázal potrestat střelou a Brent, když jí brankář Nimrichter zneškodnil. V zápětí Pelán přihrál Šimončičovi, jehož střela skončila v hostující brance. Domácí měli ještě šanci dlouhé přeslovky 5-3, kterou nevyužili. V samotném závěru hosté odvolali brankáře, ale ani to na výsledku nic nezměnilo. HC Kohouti Česká Třebová, BK Havlíčkův Brod 4-3, konečný stav série 3-2. Zklamání je určitě, pátý zápas po všechno. Drželi jsme se, myslím, že jsme domácí tým museli jsme vydat veškeré síly, aby nás porazil. Hráli výborně, oni potom po těch dvou našich zápasech trošku změnili tu taktiku, že zaparkovali tu střední pásmo. My jsme se těžce dostávali, když jsme je přestříleli, ale nedávali jsme branky. A dneska jsme to trošičku změnili a myslím si, že až z začátku to utkání bylo nervózní, jak to bylo krásné utkání se vším všudy. Kohouti budou hrát semifinále s Chrudimí. Teďka dám klukům volno v úterý, aby si odfrkli, sejdeme se v pátek, připravíme se na Chrudim a jdeme zase do dalšího kola. Hosté si zahrají o pohár Vladimíra Martince. Starší dorost skončil extraligu, všichni mazáci se přesouvají k nám do B týmu, takže budeme hrát na mladý a chceme ten pohár vyhrát. První semifinálový zápas mezi HC Kohouti Česká Třebová a HC Chrudim se hraje v neděli 26. února od 17 hodin na českotřebovském zimním stadionu.